zaslouženě vyhráli. Myslím si, že jsme úplně bez šance nebyli. Teď mám na mysli brankový příležitosti, kdy myslím, že čtyři vyložené šance, možná za stavu 2-0, kdy vlastně šel Matěj Vidra sám na bránu, by proměnil, tak jsme to mohli ještě zdramatizovat a myslím si, že jo, že my jsme to zdramatizovali, nicméně jsme nedali a soupeř nám předved, jak v té koncovce, jak se má chovat a vstřelil nám vlastně 3 góly. Tak chtěli jsme dostat Tomáše Holeše na tu pozici, kterou hrál v tom domácím zápase, tak jsme tam potřebovali jednoho klasického středního obránce. Zvolili jsme nakonec Filipa Kašu. Samozřejmě z začátku ta malá domů, bylo trošku na něm vidět nervozity, byla to chyba. Ale pak si myslím v tom prvním poločase, že oba dva měli velký problém s Lukakem. Sám se to řekl, že byl nezastavitelný a jestliže dal gól a pak měl další šanci, jestli to byl jeden stoper nebo druhý, tak jako prostě neskutečný hráč, neskutečná síla a prostě těžko se hlídá. Takže z tohohle pohledu s tím měli velký starosti naši stopeři. Tak samozřejmě ve skupině favorit jasný potvrzuje svoji kvalitu a svoji dominanci. Těžko asi ho někdo předhoní a my hrajeme o to druhé místo s Velsem. Ano, prohráli jsme tam nešťastně 1-0, takže Vels je ve výhodě, ale prostě uvidíme. Máme ho doma, tak od toho se to asi bude odvíjet. Vyhrajeme a opereme se o to druhé místo, co znamená baráž. Máme před sebou pořád ještě 3 zápasy a my musíme zvládnout a uvidíme, na co to bude stačit. Bohužel, jak říkal trenér, Belgie má velikou kvalitu, ale my jsme si to neskomplikovali jenom dneska. Mohli jsme určitě uhrát lepší výsledek doma třeba z Belgii, kde jsme podali výborný výkon. Možná jsme to mohli dotáhnout do toho vítězného konce, to samé v tom Velsu, ale jsme pořád ve hře a my musíme se soustředit jenom na nás. A když ty 3 zápasy zvládneme, tak já věřím, že ta baráž určitě je hratelná, bude to jenom o nás.